Dobrý den, vítáme vás u videa, kde si ukážeme 3D vizualizace a kalkulace výrobku Dyton. Nejprve vás seznámíme s prostředím konfigurátoru. Vlevo najdete seznam kategorií výrobků. Začneme kategorií zděných plotů. V panelu vedle kategorií lze nastavit parametry pro výslednou konfiguraci. V panelu vpravo jsou hodnoty, které vycházejí z vámi nadefinovaných parametrů včetně sumarizace cen. V této části lze nahrát obrázek vaší realizace a následně lze stáhnout vizualizaci jako samostatný soubor. Nakonec můžeme uložit kalkulaci nákladů na konfigurovaných výrobků do samostatného dokumentu pomocí tlačítka Export návrhu. Pomocí myši se můžeme snadno pohybovat po prostředí. Nyní si ukážeme, jak lze plot nakonfigurovat. Vyberme si typ výrobku, barvu, geometrii plotu, skladebnost sloupků a polí nebo v případě zájmu i bránu. Typ a pozice sloupků slouží ke změně geometrie polí a sloupků. Při změně typu výrobku vidíme, jak se mění i celá geometrie plotu včetně komponent. Pro naši konfiguraci zvolíme plot z okrasných tvárnic a s dvojitým sloupkem mezi poli. Pro sloupky zvolíme tvárnici štípanou ze 3 stran v přírodní barvě. Střížky budou také štípané a v přírodní barvě. Nyní nastavíme plotové pole. Plotovou tvárnici chceme mít štípanou na obou stranách plotu, proto zvolíme možnost přední a zadní štípané strany. Zvolíme si okrasnou tvárnici obou stranou B v přírodním provedení. Vybereme si také zákrytovou střížku ve stejné, přírodní barvě. Pomocí parametrů můžeme střížky kdykoliv zobrazit nebo skrýt. V našem plotu máme první bránu pro pěší a druhou pro vozidla. Na druhé bráně si ukážeme, jaké jsou možnosti její konfigurace. Předpokládejme, že také bude sloužit chodcům a nastavme ji na šířku 1,2 metru. Bránu posuneme do vzdálenosti 8 metrů od začátku plotu. Konečná šířka brány se dopočítá na základě modulu použitých tvárnic a délky pozemku. Zkusme teď vypnout bránu 2 a nastavit si rozměry polí. Délka plotu bude 20 metrů a délka běžného pole 1,8 metru. Délka posledního pole se dopočítá automaticky. Pomocí parametru minimální délka posledního pole můžeme zkrátit poslední pole. Pokud jsme s konfigurací hotovi, můžeme ji exportovat do souboru s výpisem materiálu a cenou nebo přejít na vizualizaci do vlastní fotografie. Nastavíme okolní scénu jako průhlednou a vypneme kóty. Dále pomocí myši přizpůsobíme scénu fotografii. Do jednoho obrázku můžeme vizualizovat více objektů pomocí tlačítka Přidat vrstvu. Výslednou vizualizaci můžeme uložit jako obrázek a pokud ještě nemáte konfiguraci s výpočtem plotu uloženou, můžete ji exportovat nyní. V dokumentu jsou uloženy základní informace o výrobci a projektu, náhled vizualizace a celkové náklady na vizualizovaný plot. Nyní si ukážeme, jak do vizualizace přidat například palisády. Pokud budeme chtít do vizualizace přidat další typ výrobku, aplikace nás upozorní, že původní konfigurace plotu bude ztracena. Palisády budou přeneseny do naší původní vizualizace s plotem. Pro naši vizualizaci vybereme palisádu Duro v přírodní barvě. Následně opět vypneme průhlednost a palisády umístíme do připraveného obrázku. Výslednou vizualizaci znovu uložíme jako samostatný obrázek, nebo exportujeme soubor s výpisem materiálu a cenou. Nyní přejdeme ke konfiguraci a kalkulaci dlažeb. Zvolíme například dlažbu Kombi 6 v barvě marmo o ploše 90 m2.
Kalkulátor automaticky zaokrouhluje celkovou plochu na vrstvy nebo kameny na základě typu výrobku. Výpočet může zahrnovat prořez, kdy výchozí hodnota je nastavena na 5%. Je však možné ji vypnout. Podobně je možné přidat zásypový písek. K dlažbě ještě přidáme záhonový obrubník s rovnou hranou v černé barvě. Nastavíme mu délku 45 metrů a případné procentuální navýšení. Ve vypočtených hodnotách vidíme nejen cenu dlažby a obrubníků, ale také počet palet a množství zásypového písku. Všechny údaje se zobrazují včetně prořezů, pokud je zadaný. Všechny hodnoty, včetně výrobku, můžeme exportovat do Excelu nebo PDF. Pro ukázku vizualizace dlažeb pokračujte kliknutím na následující video.